uvidíme duely podle pravidel MMA a také podle pravidel K1, což bude hned ten první příklad. Arbnor Iska z Rakouska, 180 cm velký a 72,5 kg těžký borec, a proti němu Michal Helbich, naděje slovenského thaiboxu, kickboxu s Diamond Gymu Žilina, po trenéry Popluhárem a Šumichrástem, má na svém kontě 18 zápasů v 18 letech, takže docela slušná nálož, 13 vítězství, z toho 2 KO, 5 porážek. A Helbicha už jsme několikrát viděli a opravdu je to chlapec, který roste každým dnem. Předvádí velmi dobré výkony. Toto je duel vypsaný na 3x3. Omlouvám se, na 3x2 minuty a Helbich hned první kombinaci pěkně odhodil vlnu Iskovi z čela. Uvidíme nakolik bude albánský Rakušan spokojený s tím, že mohl bych šáhat do účesu. No, sponoření dává dobrou pravou, tak na tvrdé údery 1-1. Martin Karajvanov, už to oktagonový rozhodčí. Jedno koleno a Helbich šel zpět a teď trefil evidentně high kickem. Oh, a tvrdá pravá v háku. Helbich dobře viděl, že krásně tady načoudil Isku. Ten lehce zacouval kačenkou a ustával nesmysl až do momentu, kdy mu přeci jenom Helbich trošku vymazal posledních pár vteřin z paměti. A přichází další šmelc. Helbich zkouší šanci, znovu trefuje. Iska se kryje a zoufale vrací. Další koleno, velmi dobré. Ještě jedno. Tak. A je konec. Společně s gongem tam přilétl ručník. A my se ještě jednou můžeme projít tedy tímhletím vítězným zápasem pro Helbicha, kterému vyšlo naprosto všechno, co v tom utkání zkusil. Chodili mi ruce, nohy, už tedy klubou dolů, že se Iska z téhleté brady zvednul, tak to má u mě maximální poklonu, protože Michal Helbich to trefil na 100% a zaslouží si své 14. vítězství kariéry.